Paní Markétu Zinerovou jsme si krátce připomněli a teď už ji konečně i vidíme. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste nás pozvala k sobě domů, moc si toho vážíme. Děkujem za pozvání. Vy jste mě oslovila, ale měla jste tak milý hlas, že jsem řekla ano. Tak jste milá dvojnásob. Já se hned na začátku musím zeptat, co vás vlastně dovedlo do Jindřichova Hradce, protože o vás je známo, že jste působila v Praze, mám za to, že jste se narodila v Brně. Ano. Tak zajímá mě ta cesta do Hradce. Asi před 20 lety jsme si koupili chalupu, která je nedaleko Hradce, a už v té době, když jsme poprvé navštívili Hradec, jsem zjistila, že to město je pohádka. A řekla jsem si, že jednou, až se přestěhujeme z Prahy, že to bude do Hradce. Původně jsme mysleli na chalupu, jenomže člověk, když mu přibývají roky, tak zjistí, že potřebuje mít poblíž nemocnici, lékárnu, všechno dostupné. Autobus, který jezdí málo, tak by ho handicapoval na chalupě. Takže jsme zvolili tu nejlepší cestu. Ono není jednoduché, byť jste byla zvyklá celý život měnit místo bydliště a právě i díky práci, podle mě jste takový ten kosmopolitní člověk, ale není jednoduché někde zakotvit. Máte tady v Hradci zázemí, máte tady okruh svých přátel? Ten jsme potřebovali oba, já i můj muž Milan Jílek, ale on si ho vytvořil velmi záhy. Je vášnivý střelec amatér a jezdí po střeleckých závodech v okolí, takže měl řadu přátel už i v Hradci. Co mě se týče, já si nesu svůj vnitřní svět. Tam, kde jsem, tam ten svět je, pokud mám podmínky, abych ho realizovala. Takže já jsem spokojená všude, kde mám podmínky k životu. Ale staly se hned úžasné věci. Přišla jsem k praktické lékařce a manžel mi říkal, schválně se jí zeptej, jestli nestudovala první lékařskou v Praze. Ano. Dokonce ji učil. Takže když potom za ní přišel, tak jsem ho přivedla, tak on říkal, Topko, řekli dívčí jménem. Ona najednou měla 20 let, objali se, říkala, že mu říkali táta Jílek, no a bydlí naproti. A tak se stalo, že jsem tady pár lidí našla. Našla jsem si tady báječnou dvojici, která je hybnou silou kultury ve městě, si myslím, a to jsou Langrovi. A tak dále. Pak se sem přistěhovala moje kamarádka, ale když vidím hodné lidi, já se ráda spřátelím. A oni se spřáteli se mnou. Vy jste na začátku zmiňovala, že již před 20 lety jste si vyhlídla Jindřichův Hradec jako místo pro život. Co konkrétně vlastně ten Hradec vám nabízí? Máte ráda tu jeho historii, okolí? Hradec je Praha na dlani. Tady máte všechny slohy, které člověk má rád z Prahy a zvykl si. Ať je to gotika, ať je to renesance, jsou to nádherné uličky. Zámek, to jsou moje Hradčana. Tak rybník. A taky jsem si vždycky jsem toužila chodit kolem řeky. A tady chodím kolem řeky do města. To je neuvěřitelné. A břehy, na těch jsou stromy. Tak je to úžasné pro mě. Je to pro vás inspirující i pro vaši tvorbu, protože jste prozradila, že stále ještě se věnujete své práci. Vy sama jste mluvila o tom, že se to ani možná nedá nazvat práce, nicméně trávíte tím čas. Co vlastně, čím se vlastně zabýváte v současné době? Ono je to tak. Já vypadám, že nepracuju, protože chodím a mám třeba mimosebný pohled a nevšímám si ničeho, nebo nemůžu chodit na krásné kulturní akce v době, kdy přemýšlím. Dostanu se do stavu, kterému říkám mimosebno v bezčasí, protože tu jsem a nejsem. A nezáleží, jestli ten den, další den, no tak prostě provází mě můj příběh. Mám spoustu papírků, spoustu poznámek, které jsou teď ve fázi, kdy je třídím, doplňuju, a jsou to věci, na které jsem se ptala, ale teď chrlím věci, které mě k tomu napadají. Třeba našla jsem příběh, v který jsem ani nedoufala. Takže žiju tímto příběhem.
A pro mě znamená příběh je pro mě loď, která nese myšlenky. Vždycky všechno musí být k něčemu, já jsem takový našla. A zároveň to musí být velice srdeční záležitost, to se mi taky podařilo. A musí to být téma, kdy do něho mohu vkládat já svoji zkušenost, svoje city, co chci říct lidem. A píšu si příběh, který má několik témat, ale třeba je také o tom, že svoboda, kterou člověk neuvěřitelně potřebuje, já hrozně moc, je zároveň zodpovědnost za svoji volbu, za to, co člověk ztratí, ale to, co volí, tak za to je zodpovědný a ne s ručením omezeným. Je v tom to, co potřebuju říct k dnešku. A prozraďte ještě, ten příběh opět bude srozumitelný dětem? Mně se nepodařilo, protože jsem měla sama 3 děti, složitý život a tak, dostat se příliš k tvorbě pro dospělé. V tvorbě pro dospělé jsem dělala jenom filmy Den pro mou lásku nebo Bolero. My všichni školou povinní je víceméně velice rodinný seriál, to je více vrstevné, ale jinak jsem opravdu dělala pro děti a z nedostatku času jsem nemohla se vyjadřovat sama za sebe, jako člověk, který skutečnost vnímá tak či onak. A tenhle příběh, protože zároveň děti nechci opustit, je více vrstevný, je víceméně dvougenerační, ale můžu říct všechno, k čemu jsem dospěla, k dnešku, sama za sebe. Na děti tam nezapomínám. Tak to já už se moc těším. Vy, když se zpětně podíváte na to, co jste všechno vytvořila, co jste vlastně zanechala pro nás, pro všechny, na co třeba nejraději osobně vzpomínáte, nebo co pro vás osobně je třeba takové nejdůležitější z té vaší tvorby? Nejdůležitější. Pro mě je to, co píšu, protože já jsem dost plachý člověk, přemostění k lidem. Já si příliš nepovídám o tom, co si myslím, že by mělo být, nebo jak co cítím. Potřebuju čas, abych to řekla co nejlépe, protože ono se to nezdá, když jsem spisovatelka, ale šetřím slovy, šetřím zbytečnými slovy. A to, že píšu, to je cesta, jak být s lidmi. A můžu zaznamenat to, co osloví moje srdce, či jsem nadšená, co dře moji duši. A můžu to říct po sebe, a můžu to říct nějakou metaforou, která ale osloví jiné. Já nevím, teď zrovna běží mi všichni školou povinní na jedničce, každou sobotu dopoledne. A za všechno zmíním malého Jirku Olivu. Psala jsem ten příběh, protože jsem ho musela napsat. Myslím tím třeba příběh Jirky Olivy, ale napsala jsem ho určitě tak, že oslovoval mnoho dalších lidí. Dostávala jsem mnoho dopisů, že určitě znám jejich kluka a jeho učitelku, jenomže jsem jim dala jiná jména. Že to přesně probíhá stejně. A kdysi mi Zdeněk Matějček, přítel zlobivých dětí, psycholog, psychiatr, úžasný člověk, napsal i poděkování za to, jak jsem vyjádřila dyslektické dítě a jak jsem zvládla proces, kdy se mu sdělí adopce. A dokonce mi poslal takové poděkování ze semináře o dyslektických dětí a i o adoptivních dětech. Takže píšu tak, aby to, co dělám, mělo obecný přesah. A zdaleka nevycházím jenom ze sebe. Naštěstí se nepovažuji za tak důležitou, abych byla já hrdinkou svých příběhů, ale promítám se do mnoha postav. Ano, tak jak jste říkala, že jste spoustu věcí
dokázala vyjádřit tak, aby je pochopili třeba i ti, kterých se úplně netýká a přitom je to zaujalo. Tak úplně stejně bych řekla, že důležité u vás je to, že všechny ty příběhy, které jste napsala, jsou nadčasové, že oslovují vlastně jen i děti, i rodiny stále, přestože se změnila doba, tak ty vaše příběhy jsou srozumitelné. Já bohužel nemáme takový dlouhý prostor, s vámi se nádherně povídá, ale musíme stejně ještě aspoň jednu otázku na závěr, a to je váš takový ten soukromý čas, když je zrovna tedy, jak jste říkala, že žijete teď v tom svém světě toho příběhu, tak ještě do toho prozraďte nějaké radosti, které máte, ať je to sport, ať je to kultura, co tak nejraději? Ty to pominu. Sport prýma. Kultura, když mám na ní čas a vnímám ji hodně. Ale když mluvíte o mé radosti, asi základní princip mé tvorby a co ji činí patrně nadčasovou, protože lidské příběhy v podstatě jsou věčné, vycházejí z člověka. A každá generace si prožívá všechno od narození až do poslední chvíle a musí si prožít svoji zkušenost. Základ mé tvorby je, a moje veliká radost, že se promítám do svých postav. Já se ztotožňuji s jejich pravdou, aniž se třeba ztotožňuji s tím, co dělají, ale chápu je, mluvím za ně, ať jsou to děti, ať jsou to dospělí, a myslím jako oni. A moje obrovitá radost je, že žiju svoje příběhy, chodím s nimi a něco z toho vznikne. To já neznám větší radost pro sebe. Úžasná, paní Markéta Zinerová. Moc vám děkuji, že jste si na nás udělala čas. Doufám, že jsme udělali radost divákům jeho České televize tak bych si přála, abychom se ještě potkali. Děkuji a možná nebudu tak oktat. Už si zvyknu na vás. Tak jo, tak na viděnou s vámi také.